Pečivo všemožných druhů a chutí provonilo kulturní dům v Zebřidovicích v sobotu 11. března. Odbor kultury místní radnice zde uspořádal další ročník soutěže nazvané Vypěky, což ve volném překladu znamená pečené výrobky. Tato soutěž má podle organizátorů pomoci znovu oživit a připomenout starodávné receptury slezské kuchyně. To vše ve spojení s velikonočními svátky, symbolem jara, které byly ústředním motivem celého festivalu. Letos se do něj přihlásilo 9 družstev z několika polských měst a obcí, přičemž bohumínská Maryška byla na festivalu jediným spolkem z České republiky. Úkolem každé skupiny bylo připravit 5 hotových výrobků k ochutnávce, včetně uvedení receptu k přípravě. Každý z nich musel být napsán v polském slangu zvaném gwara. Nasza gmina już od kilkunastu lat promuje wszelako rozumiany regionalizm. Naše město se pravidelně účastní různých akcí, které si kladou za cíl uchovávání lidových tradic. Również to, co jest naszym dziedzictwem kulturowym, czyli może już czasami zapomniane potrawy regionalne, to, co się przygotowywało kiedyś właśnie na święta, na Wielkanoc. Také z tohoto důvodu pořádáme letos již po 3. náš soutěžní festival, který láká organizované vesnické spolky i skupinky nadšenců jak z Polska, tak České republiky. Jakieś grupy nieformalne z tej strony granicy i również z czeskiej strony pokazują to, co mają najlepszego. A że to się podoba i że ludzie tego potrzebują, takich imprez, to świadczy o tym fakt, ile dzisiaj się tutaj osób przewinęło i no. Hojná návštěvnost festivalu svědčí o tom, že lidé o podobné akce mají zájem. Přínosem je bezesporu skutečnost, že u nás si mohou návštěvníci výrobky ochutnat, vzít si na jejich přípravu recept nebo pouze načerpat velikonoční inspiraci. Tak jak tutaj dzisiaj na tym konkursie. Protože tento festival je již několika lety a vlastně to předávání receptur starých další generaci, aby se zachovala, to nás hlavně teda zaujalo a chtěli jsme se prostě připojit, že vlastně i tady my vlastně jsme Slezsko a máme tady co ukázat a nabídnout kuchyni, která možná se jemně bude odlišovat. Takže jsme tam měli s domácími koláčky, se štrůdlem jablečným, s beránkem kokosovým, se slanýma rohlíkama plněný s nivou a další zvláštnost byl mrkový dort, který byl kouzelný. No a pro nás bylo největší vlastně takové, co nás k tomu ještě motivovalo, protože většina těch žen, které tam jsou z Polska, byly ve slezských krojích a protože ty bychom asi těžko tady sehnali v Bohumíně a protože město slaví v letošním roce 750 let, tak jsme to pojali dobově, takže jsme si sehnali, popůjčovali jsme si staré dobové kostýmy, klobouky, háčkované rukavice a nejenom to, ale i pokrytí celého stolu, ta instalace vlastně byla dobová, starý porcelán, staré vyšívané ubrusy, takže jsme zaujali vlastně diváky i pohledem a dokonce řekla bych dobrou chutí těch výrobků. Prostředí kulturního domu v Zebřidovicích provázela po celou dobu stylově laděná atmosféra. Prezentace každého stolu byla propracována do posledního detailu a tak nebylo divu, že desítky návštěvníků mohly na sladkém i slaném pečivu nebo na nazdobených velikonočních košících oči nechat. Festival si za dobu své existence získal pověst nejen přehlídky kulinářského umění a pozapomenutých receptů, ale stal se rovněž příležitostí, jak si připomenout velikonoční tradice. My představujeme celý den. Na našem stole představujeme průřez se svátečním velikonočním dnem. Pro návštěvníky jsme si přichystali tradiční výrobky, které se u nás o velikonocích podávají například ke snídani nebo k obědu. Příprava prezentace nám trvala 2 dny a byla náročná. Nezbylo, než aby každý z naší skupiny určitým způsobem přidal ruku k dílu. No, najwięcej to czasu nam zajęły te nasze pisaneczki, bo to robiłyśmy we dwójkę przez 2 miesiące. Jest tego 3 kopy, także naprawdę dużo, a jedno jajko najkrócej 3 godziny trzeba dekorować. Nejvíce času nám zabrali kraslice.
Máme jich tady více než 30 a když si představíte, že zdobení každé z nich trvalo zhruba 3 hodiny, zjistíte, že to dalo pěknou práci. Zvláštností našeho stolu je košík zcela vytvořený z pečeného těsta s náplní v podobě šunky, klobás a podobně. No jajka tam powinny być, są tam jajka, prawda, ale... A co by na velikonočním stole podle našich tradic rozhodně nemělo chybět? Určitě různé druhy pečiva, počínaje takzvaným muřínem, přes klasického beránka až po různé zákusky, výrobky ze sladkého i slaného těsta a podobně. Převážně robíme mazurka takiego. Pečivo, jeho chuť i kvalitu hodnotila 5členná porota odborníků. Ta rozhodla, že hlavní cena pro vítěze zůstala v domácích Zebřidovicích. S prázdnou neodjeli domů ani členové bohumínské Maryšky. Na festivalu získali zvláštní ocenění za účast a za celkové pojetí svého aranžmá velikonočního stolu. Tato akce se mi velmi líbí, je velmi lidská, líbí se mi to předávání těch receptů, je to prostě kulturní dědictví, které prostě patří k tomu našemu člověčenství a řekla bych taková dobrá spolupráce mezi lidmi na jedné a druhé straně řeky Olzy a ráda bych, aby něco podobného tady v Bohumíně třeba padlo na úrodnou půdu, nemusí to být zrovna v Maryšce, ale zrovna, nevím, klub důchodců nebo klub nějakých žen, které by chtěli prostě tady napsat recepty, které doma používali tady se v Bohumíně a zaujmout vlastně mladé lidi, kteří by pokračovali v této tradici.